Koukám, snad vás oběd úplně nevyřídil a ještě dorazí další. A že já vás snad neunudím tak, abyste usnuli. Tak já jsem Martin Samek, jsem z Elektrotechnické fakulty a pokusím se tady pro vás teď shrnout v krátkosti to, co si možná pokládáte za otázku, jaký hardware použít třeba pro budování infrastruktury Eduroamu, nebo jaké access pointy zvolit, jaké řešení se vybrat, prostě na co, a co třeba, či na co se zaměřit při tom výběru. Já většinou se jako věnuju tomu, co jsou ty věci ohle jakoby radiového charakteru, čili jak antény, jak ty Wi-Fi a APčka jsou schopný pokrývat prostor a tak dále. A protože mě tady Ondra požádal, tak jsem připravil tuto přednášku, která tak trochu navazuje na moje přednášky na Linux Days, kde se zabývám novými trendy ve Wi-Fi. Tak z toho vycházím a připravím teď takový spíš možná trochu suchý, ale souhrn vlastností, co můžeme u jednotlivých řešení najít. Aby jsme se do toho lépe dostali, tak na poli těch velkých hráčů docházelo v minulých letech k různým změnám. Větší ryby požíraly menší ryby. A tak se stalo, že v podstatě od toho roku 2010 až do dneška můžeme vysledovat tyto přesuny, kdy firma Meraki byla akvizována Ciskem, Aruba Networks se stala součástí skupiny HP Enterprise, takže nyní je to Aruba HP Enterprise Company, Enterasys Networks, o kterých jste třeba nemuseli úplně moc slyšet, tak ty se staly součástí Extreme Networks a rozšířili jejich stávající portfolio Wi-Fi-ny o svoji vlastní Wi-Fi-nu. Tam můžeme si všimnout takové zajímavosti, že obě dvě ty části Wi-Fi-nové, jak původní Extreme, tak Enterasys mají svůj prapůvod kdesi u Siemensu. V poslední době je akvizice Meru Fortinetem, takže Fortinet teď nabízí svoje FortiVLC a k tomu APčka, které ještě nesou teda logo Meru, ale to se nepochybně taky změní. A další zajímavá akvizice, relativně nedávno oznámená, je, že Rakus byl pozřen Brocadem, takže Brocade si nakoupil taky bezdrátové řešení a Rakus bude nadále pokračovat pod Brocadem. Poslední řádek, takový otazníček, co zbylo na Juniper, protože Juniper vlastní řešení neměl. Někdy v roce 2010 koupil Trapeze, nebo jak se to jmenovalo. To nebyla asi úplně šťastná volba, protože pak se Juniper domluvil na partnerství s Arubou a určitou dobu nabízeli řešení od Aruba Networks, ale potom, co Aruba se obrátila na HPčko, tak Juniper je teď tak trochu zase bez bezdrátového řešení. Tak proto ten otazník uvidíme. Aby nedošlo k mýlce, tak ještě pod tou černou čarou, pokud jste se někdy setkali s řešením od Dellu bezdrátových sítí, W Series nebo Alcatel-Lucent Omni Access, tak to jsou jenom OEMka od Aruby. V případě Alcatel-Lucentu, tak ten si vyvíjí, myslím, vlastní firmware pro hardware od Aruby. Dell tento bere tak, jak to Aruba mu prodá, akorát tam přelepuje ty loga a místo bílo-žlutých krabic má ty krabice černostříbrné. Jinak je to prakticky to samé, ale hardware nemůžete vzájemně zaměnit, takže originál APčko Aruba vám nepojede s kontrolérem od Dellu a naopak. Takže tolik k tomu, co tyhle ty velcí hráči dělají nebo jak spolu obchodují. A potom máme samozřejmě takové ty malé, levné věci, někdy my možná říkáme až trochu pejorativně low-costy, ať už je to Ubiquiti, Unify, nebo ať už je to routerboard, nebo nějaká jiná zařízení, které mají oproti těmhle těm velkým většinou tak tisíckrát menší cenu. Tak tolik k tomu. Co nám dál ovlivňuje hodně tu nabídku Wi-Fi-novou, tak to je Merchant Silicon. To, co už jsme dokázali sledovat nějakou dobu v oblasti switchů a L2, L3 a L3 přepínačů, kdy velcí hráči přestávají vyvíjet vlastní ASICy do těch svých zařízení a spíše kupují už nějaký hardware od jiného výrobce, velmi často je to Broadcom, Qualcomm a jiný další, tak
tenhle ten trend se nám objevuje i v tom v té oblasti Wi-Fi. Takže když se dneska podíváte na Access Point od Rakusu, ať se podíváte na Access Point od Aruby, a myslím, že i teď poslední Access Pointy Cisco pro standard AC Wave 2 už taky nemají vlastní Cisco chipset, ale mají nějaký Atheros, nebo co tam je. A Atheros už je teď zase součástí Broadcomu nebo Qualcomu, jednoho z nich. Takže i tady nám to naznačuje, že ty hardwareové vlastnosti a vlastnosti, co se týče toho radiového vysílání, budou velmi podobné. Třeba Rakus věnuje hodně intenzivně se vývoji antén, tomu, jak konstruovat ty antény pro všesměrové vysílání, pro umístění na stropě a tak dále. Takže u Rakusu můžeme do určité míry sledovat lepší vyzařovací charakteristiky. Na druhou stranu je tam z napozadí stejný chipset, jako mají všichni ostatní. Většinou je tam rozdíl v tom, že mají třeba vlastní modifikovaný ovladač, někteří použijou SDK ovladač od výrobce tak, jak ho mají. Tušíte asi, kam tím mířím. Nemůžeme pak očekávat velké rozdíly. Pokud ten chipset prostě od Broadcomu má takovou propustnost, tak budou mít všichni výrobci bezdrátových řešení stejnou propustnost a nic s tím neuděláme. Rozdíly jsou ty rozdíly najdeme pak v softwaru. Ten software, někoho tím možná potěším, někoho možná zarmoutím, většina těch věcí běží na Linuxovém kernelu, BusyBoxu nebo nějaké jiné Linuxové distribuci. Teď, když jsem zkoušel poslední Cisco controller s 8.2 firmwarem, tak už mi to taky hodně připomínalo Linux, to, co tam bootovalo, takže dělat si před nějakou iluzi o tom, že ty řešení se nějak zásadně liší, je trošku zavádějící. Co se týče těch vlastností, tak tam pak rozdíly jsou v implementaci IPv6 někdy propustné, ale má to za následek to, že se nám stírají jakoby ty rozdíly mezi těmi drahými velkými řešeními a těma v uvozovkách levnými. Jo? Tím, že používají stejné chipsety, je to tím dané. Tak já za účelem toho srovnávacího testu implementací IPv6 jsem si zopatřil celou sadu různých zařízení. Postupně se mi z toho sešla slušná hromada v kanceláři. Některé z nich tam ještě mám, tak kdyby někdo z vás měl zájem si třeba něco vyzkoušet nebo na něco z toho se podívat detailněji, tak mi napište a domluvíme se. Akorát z těch, co jsou tady uvedený, tak už jsem aktuálně vrátil ten Fortinet. Jo, ten Fortinet už tam nemám, ten musel putovat zpět, jinak všechno ostatní ještě stále mám na stole, dá se s tím něco udělat, něco si odzkoušet. Zajímavá novinka, Rakus teď uvolnil firmware pro své access pointy, že lze provozovat taky ve standalone režimu a spravovat to jakýmsi virtuálním kontrolérem, který není někde ve VMwareu nebo v nějakém virtuálním stroji, ale je to opravdu virtuální kontroler, který běží vždycky na tom jednom APčku. Je to vlastně velmi obdobné řešení, jako je Aruba Instant. Až na to, že jak uvidíte dál, tak Aruba Instant v aktuální verzi firmwareu s IPv6 si moc nepotyká. Ten Rakus jsem zatím neměl ještě příležitost vyzkoušet, tak snad se mi v nejbližších týdnech na něj podívám. Tak tolik k tomu přehledu hráčů. Jinak rovnou předestřu, že v tomhle testu nebo srovnání jsem se nijak nezabýval propustma, kolik to má portů, jestli to má černou krabičku nebo modrou krabičku. Šel jsem vysloveně po těch věcech souvisejících s IPv6 a to, co se dá nastavit v konfiguraci těch prvků, jestli je to nějak zadokumentované, co ten výrobce obecně na veřejnost nějak deklaruje, co se pak dá najít někde v hloubi CLI konzole, či o tom je ten můj test. Protože je to taková velká tabulka, tak jsem ji umístil na Google Docs, nechávám tady ten QR diagram. Když budete chtít, na fotě si ho měli, byste to mít přístupný. Já jsem si řekl, že do budoucna budu tuto tabulku udržovat a rozvíjet a podle toho, jak budou možnosti, tak i aktualizovat a doufám, že postupně v ní budou přibývat další a další zelená políčka. Ještě chvíli nechám, pak si tady na ní kliknu a snad mi to tady počítač nějak otevře.
Bude to chtít něco odsouhlasit? Ano, ověřujem. A připojujeme se. Tak, hele, prošlo to, zdá se. A i nějaký full screen z toho vyrobíme. Takže máme, zpracoval jsem takovouto tabulku, kde už nahoře mi naskákalo spousta různých anonymních antilop a dikobrazů a tak podobně, jak se připojujete. Doufám, že mi tu tabulku Google teď nezabanuje, protože je na ní nějaký velmi podezřelý velký traffic. A zde nahoře je uvedeno vždycky, o jaké zařízení jde, jaký je to typ architektury, čili jestli je to klasická kontrolérová Wi-Fi, nebo jestli je to něj založené na nějaké virtuální appliance, případně jestli je to nějaký server, který běží na Windowsu, na Linuxu, a nebo je to něco jiného, jako třeba cluster access pointu. Pak je tady konkrétní typ hardwareu, který jsem měl k dispozici, a samozřejmě konkrétní verzi firmwareu nebo té virtuální appliance, protože to je velmi důležité. Ty rozdíly v těch verzích jsou někdy zásadní. Když se třeba podíváte na Cisco 8.2, tak mezi 8.0 a 8.2 jsou tam nějaké rozdíly. A to už tady, myslím, o tom hovořil Martin Pustka, že třeba u Cisco máte problém někdy mezi těma verzema migrovat. Tady kolegové z Felu by vám řekli, že musí být na verzi 8.0, protože na verzi 8.2 nemůžou upgradeovat z důvodu kompatibility se staršími access pointy. Jo. Takže tato věc vás pak při tom výběru může trochu omezovat, když chcete jakoby použít nějaký původní hardware. A z těch vlastností, které tady rozmírám, tak jsou to nějaké důležité základní obecné vlastnosti, jestli výrobce deklaruje IPv6, jestli je dostupné GUI a CLI po IPv6 a jestli je tam nějaký out-of-band management po IPv6. A pak je to tu dále rozdělené na teda control plane, čímž já nazývám komunikaci té infrastruktury, čili kontrolér, APčka, servisní management, komunikace, bootstrap těch APček z toho kontroléru, upgrady firmwareu a tak dále. A pak je tu data plane, což jsou teda uživatelská data, jak ta infrastruktura pak zachází s tím samotným klientem, co mu poskytuje, jaké ochranné mechanismy jsou tam implementované. A na závěr je tady část managementu, kde je to, jak vy můžete tu síť, tu infrastrukturu spravovat. Čili většinou jde o nějaké vlastnosti toho centrálního prvku, ať už je to kontroler nebo virtuální appliance. A když se na to podíváte, tak na první pohled je zřejmé, že a naštěstí tomu tak je, že takový ty velcí hráči, jako je Aruba, jako je Cisco a jako je Rakus, tak mají tu IPv6 implementovanou už velmi slušně. To jak v té části control planeu, tak data planeu, všechny důležité vlastnosti tam naleznete a dá se to nějakým způsobem nasadit. Většinou to zahrnuje i optimalizaci multicastu, tím, že to multicast konvertuje na unicast, že to implementuje nějakou ochranu router advertisementu. Nenašel jsem zatím moc třeba DHCPV6 Guard, nějaký ten má, myslím, akorát Cisco a Rakus implementovaný. Tady vás upozorním jenom trochu na ten poslední sloupeček, který teď nebyl moc vidět, kde je uvedený právě ten Fortinet Meru. Ty zatím netvrděj, ani že by IPv6 podporovali v posledním firmwareu, který jsem měl k dispozici, tam nic nebylo. Ale co je zajímavé, mají implementované některé mechanismy ochrany IPv6, takže zde můžete vidět, že Neighborhood Discovery Optimization, DHCPV6 Guard, RA Guard a tak dále, tam jsou, konvertují i na 6C multicast na unicast, ale jinak s tou šestkou. A umějí vám zobrazit IPv6-kový adresy klienta, a to tak, že i několik, je tam seznam těch IPv6-kových adres, který ten klient aktuálně nebo v nějaké krátké minulosti měl.
Jo. Ale jinak toto řešení tvrdě, o sobě tvrdí, že IPv6 vůbec nepodporuje a jinak ten jeho sloupeček je poměrně dost červený. Jo. Protože zkrátka se s tou věcí nijak po šestce nespojíte. Pak za pozornost stojí tady ty dva zástupci z kategorie levnější, kdy to je teda Ubiquiti Unify a Microtik Capsman od routerboardu. Ubiquiti Unify žádnou podporu šestky nemá v tuto chvíli. Když pustíte tu jejich appliance, tak není to appliance, je to jenom server, který vám běží buď na Windowsu nebo na Linuxu a někteří nadšenci ho možná mají spuštěný na Raspberry Pi, tak pokud ten váš server, na kterém to běží, má šestku, tak s tím kontrolerem dokážete komunikovat po šestce, do toho webového rozhraní se připojíte po šestce, ale jinak ta síť těch APček neumí s tou šestkou nic udělat, kromě toho, že jí to nabridžuje do nějaké příslušné VLANy. Jo, to je tady označené jako L2 bridge. Docela mě překvapilo, nevím, jestli nemilé, ale že většina těch bezdrátových řešení neumí fungovat buď vůbec, nebo na IPv6 jako router. To možná, protože neznám třeba do detailu úplně Cisco, ale neobjevil jsem tam možnost prostě mít na tom Cisco zaterminovaný VLAN, mít tam L3-kový interfejsy a z toho kontroléru to ven už mít odroutované, mít na tom routeru, na tom kontroléru puštěný nějaký OSPF proces, oznamovat ty adresy někam dál do sítě. Jo, všechno se to musí L2-kově poslat dál na nějaký L3-kový přepínač a tam s tím něco udělat. Nevím, jestli jsem jenom nehledal špatně v tom GUI, když tak mě prosím někdo opravte. Já to docela s výhodou používám na Aurobě, že většinu VLAN mám zaterminovaných jenom na tom kontroléru a dál už je to routovaný, běží tam OSPF a to mi to oznamuje do sítě. Jo. I v korespondenci s tím, co už tady zaznělo, nenajdete kromě Aruby asi podporu třeba DHCP serveru pro šestku. Už jenom z toho důvodu, že teda tvrdíme, že DHCP V6 by měla přidělovat prefixy sítím spíš, nebo routerům, nebo nevím komu. Takže DHCP 6 funkční server, který je schopný obsluhovat klienty, je jenom na Arubě. Nikdo jiného tam nemá, ale to je spíš taková asi trochu výstřednost z toho důvodu, že celý ten Aruby kontroler je router zároveň. Tak z hlediska toho managementu většinou máme k dispozici vše, na co jsme zvyklí, pokud ten výrobce o tom svém řešení tvrdí, že IPv6 podporuje, takže včetně NTP klienta, samozřejmě rádiusu accountingu, rádiusu autentizace, k dispozici to tam je. Na Arubě třeba neumím se spojit s LDAPem nebo s ADčkem po šestce, to Cisco a Rakus má. Jinak SMTP nás většinou nezajímá, ale pro úplnost ho tu mám. SNMP je podporované, co se týče toho managementu, hodně často je to omezené na statické IPv6 adresy a statické routy. Normálně víte, že máte vlastně svoji výchozí gateway v šestkové síti dostupnou přes lokalinkovou adresu, ale některé toto řešení, myslím, že to byl zrovna Rakus, nebo kdo umožňuje zadat ji jenom pomocí Global Unicast adresy. Nevezme vám to tam prostě adresu FE a tak dále, vezme to jenom prostě nějaký 2001. Jo. Takže na to je třeba potřeba dát pozor. Vrátím se ještě k těm levným, takže Ubiquiti téměř nic a nenašel jsem zatím žádnou zmínku o tom, že by výrobce chystal nějaký v blízké době dostupný upgrade firmwareu, na který by měl nějakou podporu IPv6. Když se přihlásíte do toho access pointu přímo SSHčkem, zjistíte, že je tam busybox, začnete to zkoumat, vypíšete si systém CTL a zjistíte, že ten kernel, co tam aktuálně mají, vůbec nemá prostě zakompilovanou podporu pro IPv6, takže jde předpokládat, že Ubiquiti tady musí odvíst ještě hodně práce, než se někam posunou. Nenašel jsem ani v diskuzních fórech nikde nějaký termín toho, kdy
kdyby se na tomto stavu mělo něco změnit. Je to škoda, protože zrovna v naší zemi na těch zařízeních stojí valné množství sítí takových těch různých bezdrátových ISP-ků v regionech. Docela je to asi v tuhle chvíli omezuje, ale pro nás to až takový vliv naštěstí nemá. Oproti tomu protikladem je třeba ten router board, který už i teď vstoupil na poli centrálně řízený Wi-Fi a nabízí ty své takzvané CAP, Controlled Access Pointy. Teď má nový access point, který umí ACčko a je to dual radio konečně a naštěstí umí i standardní POE, tak ty podporují skoro všechno. Samozřejmě, když chcete nějaký protectiony, pro nějakou ochranu DHCPV6 nebo router advertisementu, tak si to musíte sami udělat ve firewallu, nemáte tam na to předpřipravené, jenom nějaké zátržítko, je to takové na to hodně, dodělej si po svém, ale zase za tu cenu nekupte to. Jo. A s tou šestkou se tam můžete vyřádit. Jo. Zajímavá věc, řešení IPv6 only, podařilo se mi pouze Rakus a vlastně ten routerboard, tam vás nikdo nenutí k tomu nutit, nebo nenutí vás to konfigurovat IPv4 adresy. Takže Rakus a routerboard jde udělat jako IPv6 only. V Rakusu máte zátržítko někde v systémovém nastavení, které když vyškrtnete, tak prostě veškerá IPv4 vám prostě z toho GUI a CLI zmizí. Jo, všechny dialogové okýnka budou přijímat jenom šestkové adresy, všechno se automaticky bude odehrávat jenom po šestce a samozřejmě i s tou krabičkou se domluvíte jenom po šestce. Docela to blbý, že si takhle můžete odříznout management úspěšně. Ale tak, že jo, pro pokrok musíme přinášet oběti. Jo. Takže pro zastánce sítí, kde by neměla být vůbec žádná čtyřka, tak tohle to je řešení. V žádném z těch řešení nenalezneme nic jako implementace nějakých 6.4 NATů a jiných podobných překladových přechodových mechanismů. Všechno tohle to musí být řešené stranou. Dává to i určitý smysl, protože Wi-Fi je prostě od toho, aby připojila naše klienty a ne, aby nám obsloužila veškerou logiku té sítě zatím. Když jsou někde v té tabulce prázdná políčka, tak je to z toho důvodu, že buď jsem teda to nestihl dopátrat, nebo jsem to jednoznačně nenašel v tom GUI, nebyl jsem si jistý, nebo to nedávalo smysl. Samozřejmě netvrdím, že je to takhle všechno správně, v příštím buildu firmwareu se to může změnit. Jo, nebo Ubiquity se rafne do zadní části a za týden představí úplně z brusu novej firmware. Berte to informativně, může vám to být určitým povodítkem třeba při výběru těch řešení. Zatím zdá se, že je tu ta trojce, kde člověk může vsadit na jistotu a na spolehlivost a že ta implementace bude nějak slušná. To by bylo z mojí strany k této tabulce zhruba všechno. Jaký máme výhled do budoucna? Extreme Networks tvrdí, že na konci tohoto měsíce budou mít k dispozici firmware nebo tu svoji virtuální appliance, která spravuje jejich síť, která bude mít základní podporu IPv6 a pak budou pokračovat dál. Aruba Instant chce Q3 a v Q4 vydat postupně dva releasy se základní a pak s pokročilou podporou IPv6, takže i zde se dočkáme a o Ubiquity, jak jsem zmínil, zatím nevíme vůbec nic. V případě toho Instantu tam taková perlička, mám od informaci od jejich distributora tady u nás, že narazili na takovou situaci v některém releaseu firmwareu, že když měli SSID, které podle politik připojovalo klienty do různých VLAN, tak RAčka, vždycky klient, i když byl v konkrétní VLANě, tak dostával RAčka ze všech VLAN, které tam byly k dispozici. Jo, ale tak to byla chyba konkrétního buildu.
a už to tam naštěstí není. Takže pokud chce, takže i s instantem můžete samozřejmě šestku provozovat, ale on je k tomu úplně netečný, nabridžuje vám ten provoz do VLANy a monitoring a takovéhle věci vám neposkytne. Jo. Čili tolik k tomu a jestli máte nějaké dotazy nebo námět na to, co vyzkoušet, otestovat. Dobrý den, chtěl jsem se ptat, jak jste mluvil o tom Radius accountingu, zkoumal jste taky, jestli to dobře accountuje ty IPv6 adresy do toho accounting logu? Díval jsem se a na Radiusu tam vidím šestkový adresy, jo, takže jsou tam zalogovaný i v databázi. Jinak provozuju to tak, že máme kontroler, ten se po šestce baví s Radius serverem a Radius server se baví s LDAP serverem taky po šestce a lokálně loguje po šestce do databáze, takže tady se to podařilo docela úspěšně celý na šestku překlopit. Jo. To, co je tam teda uvedený, že ten Radius accounting funguje, tak včetně teda těch IPv6 adres vnitřních. Já to zas až tak moc nepoužívám, protože mám k tomu od Aruby jejich vlastní nástroj, který se jmenuje Airwave a který mi eviduje celou jakoby historii té sítě. Je to svým způsobem jakoby data retention nástroj, takže tu historii těch klientů mám tam. Ale i v tom Radius logu to lze najít. Tak, ještě někdo? Tak měl možná ještě dotaz, jak je to s Ubiquiti Air Max? Ubiquiti Air Max, já mám pocit, že oni na straně těch jednotek mají plus minus stejný firmware, jo, takže jo. Takhle, co mám Air Maxovou jednotku, jednu u sebe doma, tak tam jsem po šestce nenašel taky ani vidu, ani slechu. Jo. Jenom napadlo, že někdo by tam mohl třeba nainstalovat, jak tam teďka nainstalovali ten botnet, nebo... Jo, takže by tam někdo mohl instalovat plugin s šestkou, jo. Ale bude to potřebovat nový kernel celý, jo, protože jo. Tam ho mají fakt přeložený bez šestky, takže bohužel z tohle pohledu. Tak ještě nějaký dotaz k Wi-Fi nám, IPv6? Jo, tamhle, vidím. Jinak, jak jsem říkal, kdybyste měl někdo námět na nějaké zařízení k otestování nebo z některých z těch, co tady mám k dispozici, chtěl jste si někdo něco vyzkoušet, vidět, tak je to možné. Prosím. Dobrý den, Vixi. Já jsem jenom, kdybyste možná příště zkoušel už wireless RED na tom mikrotiku v distribuci, že to bude takové jako zajímavější. Koho? V mikrotiku nepoužívat balíček wireless CM2, jestli jsem pochopil, jste testoval, ale wireless RED. RED. Dobře. Takhle, tohle to byl CM2. No. A je to teď z té poslední 635.2. Já nemám dotaz, jenom připomínka, ten Cisco kontroler nemá tu L3 proto, protože je koncipován jako, že to k něčemu... L2, jako L2 zařízení, takže ho tam ani nikdy mít nebudou. Rozumím, dobře. No. Díky. To jsem si nebyl jistý touhletou věcí, z Aruby jsem na to zvyklý a teď jsem pátral, kde to tam je, nenacházel. Tak není dotaz? Tak děkujeme. Tak jo, já děkuji za pozornost.